Těší se už čtvrtá Xbox Party a my vás srdečně zveme. Zveme vás za Xbox Party, kterou pořádáme už pátým rokem na Superbarbu. A zdarec lidi, chtěli bychom vás pozvat na další vánoční Xmas Party, která se bude konat 23.12.2016 od 18 hodin do 21 hodin. Bude to opět nabité novými akcemi, které si pro vás nachystal Atomas. Můžete se těšit na závody, deathmatche a spoustu dalších map. Na konci v 21 hodin bude hledání dárků. Program Xmas Party bude v novinkách na webu www.superparba.eu. Budu tam já i Atomas a opět bude záznam. Doufám, že si to s námi užijete a vše bude bez jakýchkoliv problémů. Těšíme se na vás, tak se do té doby mějte a zdarec!